začátečník na této škole. Pompézní fráze, ale uvažovali jste někdy, co vše se zatím skrývá? Chcete vědět, jak jsme se dostali až sem? Chcete poznat tento strastiplný příběh s nejasným koncem? Staňte se tedy svědky naší cesty. První zastavení. Dítě odsouzeno ke školní docházce. Každý z nás se na první školní den těšil. Nadšení ze vzdělávání nám některý vydržel dokonce do páté třídy. Ale pak každý z nás musel poznat pravdu. Dřív nebo později každý prozřel. Vy neznáte zásady slušnosti? Od teďka začínám zkoušet. Chybí někdo? Torňák, jako obvykle? Máme nějaké dobrovolníky. Nikdo nepůjde k tabuli. Ale příště už opravdu zkouší. Tak jdeme dál. Služba, jaké je číslo hodiny? Kdo je služba? Kdo je služba? To bude další týden. Kampa, kampa, zpátky do lavice. A nebo počkej, mám tady pro tebe tvoji minulou písemku. To mi chceš říct, že se ten most při teplotě 30 stupňů roztáhne po 17 metrů. No, bylo horko, tak se to moc dostal. Po 17 metrů! Já jsem psal tady 10 čárce. Jo, takže ten most se dostáhne o 1,70 m. Už si někdo viděl takový most? Já, zvačnou je. Odkud to je čistá koule? Já říkám, já jsem ho narostal, že jsem... Mariel, ať grázne. Druhé zastavení. Student přijímá kříž maturity. Stupňující se požadavky ve třeťáku, více úkolů a odpolední vyučování. Student si myslí, že se o prázdninách na chvíli vydýchá, ale prázdniny uběhnou jako voda a ejhle, studenta obtěžkává další břemeno, některým osudná. Vžijeme se nyní do role jednoho studenta maturitního ročníku a dožijeme s ním jeho útrapy. Vážení studenti maturitního ročníku, společně začínáme na školní rok, který bude jistě vyžadovat mnoho úsilí a píle. Zkrátka to, co k dobrému studiu vždycky patří. Chtěla bych vás jménem svým a také mých kolegů povzbudit co nejlepším výkonům nejen u maturitní zkoušky, ale také během celého roku. Maturitu můžete vnímat jako překážku, ale také jako příležitost dokázat sobě i ostatním, že na to máte. Na závěr bych vám chtěla popřát hodně zdaru a dobré nálady při skládání zkoušek. Doufám, že se všichni spolu sejdeme u předávání maturitních vysvědčení
a že si z této školy odnesete jenom ty nejlepší vzpomínky. Tyhle otázky si klade každý student po pořešení. Někteří z nás to řeší přehnanou přísností k sobě samým. Nespočítal jsem všechny příklady do Petákové. Nepřečetla jsem všechny knížky. Dvakrát. Místo toho, aby přiznal, že jsem o víkendu nic nedělal, tak jsem si vymýšlel falešné historiky v němčině, aby dokázal svou znalost paní učitelce Machalové. No to snadné! Další dvojka v němčině. Pomyslela jsem na to, že se nebudu učit. Dodečka rázná, šprdá, prdá. Čtvrté zastavení. Maturant potkává svou matku. Výčitky, obvinující pohledy, řeči o naší neschopnosti, naše lenost a to, jak požíváme alkohol každý víkend. To všechno se nám doma často servíruje pod nos. Naše třídní Jaruška nám byla vždy maminkou. Děcka, tak jako, tak to už to jako fakt nejde, jo? Jako kdykoliv ještě začnete pracovat. Já vím, jako, že jste šikovní, hlavně holky, že dávám moc, ale jako kluci, jako jo, jste taky šikovní, jo, dobře, ale prostě vy na to kašlete a prostě se vám nechce, jako, já nevím, prostě to maturitní vysvědčení s takovou, jako nepůjde, no, u tebe tak. Máte zastavení. Student padá pod křížem maturity po druhé. Další pád. Myslíme si, že už to nezvládneme. Ale kamarádi na akci nám na to pomůžou zapomenout a po noci, kdy nevíme o světě, se probouzíme do rána, když jsme sice zase zoufalí, ale už nás to tolik nebolí. Někteří už ani neví, co nás otupuje víc, jestli kříž maturity nebo různé stimulanty. Vědující učitelky a lamentující tety, že z nás přece jenom něco bude. Sice ještě nevíme co, ale bude. Něco. Nějak. Oh.
Znávám, vkus máš dobrý, ale nemění to nic na to, že já se kvůli tobě odtrhávám od huby a ty takto! Co ty nemůžeš? Dokud jsem tvoje matka, můžu všechno. Sedmé zastavení. Student padá pod křížem maturity po třetí. Pořád neumíme odpovědět na otázku. Co bylo po maturitě? Semináře, co jsme si zvolili? Nejraději vyměnili. Nevíme, jestli dostaneme poletní vysvědčení, natož pak maturitní. Už opravdu nemáme skoro žádnou naději, že budeme mít románek s někým z nižších ročníků, ale stejně si uvědomujeme, že bychom se nemohli dívat, jak ten mladý člověk plný elánu hledí do našich prázdných krví podlitých očí. Prošedivilé vlasy, kruhy pod očima. Nemáme dostatek energie. Nezvládneme to. A padáme po třetí. Tento svůj slavnostní slib potvrďte podpisem na břevno tohoto kříže.